Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Armajčunis a dneska jsem tady společně s Ardeskinem. Čau. A hrajeme zase naší společnou sérii z Minecraftu a Ardeskin si změnil skin, že? Jo, mně se tenhle líbí podstatně víc, i když tam ten měl hezký břešáky, ale tenhle jako tenhle se hodí do prostě té, ten Egypťan prostě úplně vidíš. Vidíš Egypťan. No každopádně my dneska už konečně budeme až teď už je to čtvrtý díl a budeme už konečně obchodovat. Konečně už poprvé budeme obchodovat, protože my jsme furt jen připravovali, já vám klidně ukážu z výšky můj barák, jak vypadá. Není vůbec špatný, abych se pochválil. Nemám málo. Já to ukážu od Argeskinovýho baráku. Jo, je to pěkný, no. Ze začátku jsem si toho vůbec nevšiml, že tam něco takového je a potom jsem si vlastně uvědomil. No, takže můj barák vypadá zvenku takhle. Myslím, že je to docela hezký, kdybyste mě chtěli psát nějaký rady, co bych na něm měl změnit a tak, tak mě to pište do komentářů, každopádně já už dneska jdu lovit ryby, abych natočíš měl co do obchodu. Jenom a jak skáču do vody, já to chci pak vidět na videu. Dobře, kde jsi? Jo, tam no, je. Už se na tebe koukám. Tak ze spoda. No, já jsem tady. Jo, tak natáčej. No. Dobrý. No, je to vidět. No, každopádně, my už jdeme rozjíždět obchody. Dobře. Každopádně, my už jdeme spát. No. Tak, já jdu spát. No, ale mě to píše, že ještě není noc. Já vím, ale už je večer, takže bychom měli už zalít domů. No, a... tak když... nediv se, kdyby se v mém domě stala brutální vražda vesničana, jo? Tak jenom kdyby slyšel nějaký hukot, že tam někdo někoho vraždí, tak se jenom se nediv, jo? Mm-hmm. Jenom se nediv, proč to ten někdo, nezvaný někdo dělá. Takže já bych ještě si trošku připravil mimochodem ještě chleby a potom už to můžu rozjet. Tak jo, tak já jdu lovit ryby a pak už to taky rozjedu. Jo, místa mám v inventáři dost. Ty vlastně nemáš nic na prodej. Ještě ne, no, já teď lovím ryby. Já už mám, já jsem se připravil. A myslím si, že tohle... Vy jste mě možná neviděli, ale... Ne, neviděli, protože jsem to nenatáčil. Kamo. A máme už připravený přístav. Yes, ryba! Hej, ty rovno si můžeš vyrobit loďku a můžeš to, můžeš... Můžu plout po moři no, a chytat. Protože já tady jsem ti představil přístav a... Myslím, že to by byl dobrý nápad docela i. Já mám pár mrtví, asi ne. No, jako já nevím teda upřímně, ale jedna ti tam v minulém díle ležela, jestli si ji nesebral. No, mám zatím jenom jednu rybu, což není úplně... Yes, no, já udělám lodní osvětlení. Nechtěl bys pufferfishku. Pufferfish? No, to je na otrávení. Myslím no, teda. Ne, nechtěl bych. No, jako, myslím, že pufferfishku úplně zrovna prodávat nebudu, protože tu si nikdo nekoupí. Protože kdo by taky si kupoval takovou... Víš, já se rovno můžu najíst. Hej, jako kdyby si chtěl spáchat sebevraždu, tak si mě můžeš koupit pufferfishku. Takže, jestli chceš spáchat sebevraždu, tak musíš jít za mnou. A já lovím ryby teda. Yes, yes, yes. Další, super. Mám zatím tři ryby, z toho jednu jedovatou. A už mám docela... Vidívej tady ten epický vstup do našich dolů. Jak tady vyrostly ty stromy. Ty bych tam nechal, ale no, že jo. Stínek. A tak zase kde vysázíme nový. Když možná dívej. Ty to skopeš? No, ne, ty listy. Dobře, ty listy, ani moc tam. Jo, takhle. Ne, ten ještě furt není to ideální. Super, tři ryby mám zatím, to asi bude stačit a jak je tam budu mít v česce, tak... Sorry, vesničané, ale vážně... Víš, to je zajímavý, že v realitě jeden velký strom může vyrůst třeba za 200 let. Ale v Minecraft. A v Minecraftu může vyrůst za pár Minecraftových dní. No, co na tom nenormální, když Minecraft je nenormální, to nevíš ještě? Jo, vím, ale tohle je fakt divný. Tak, tohle tam švihnu. Ne,
Jo, před svým kamarádem brutálně zavraždím vesnice. Je to jako, no jako až bych je pomalu začal, jako pomalu. Hele, za jeden hit umřít vesničánku. Už nechybej, tak... Já to viděl, volám policii. Ne, hele, uklidníme to, se. To ne. Já zamknu obchod. Hele, uklidníme se, jo, pánové. Takže, můžu dát do čestky, kde budu prodávat vesničany, já mám tady přednost, tady je můj barák. Sorry, trochu jsem ti ho přebral. Kde jsou ty ryby? Jo, tady jsou. Jako, jestli chceš pufferfishku, tak si kdyby někdo... Já si tady napíšu cenovky. Ne, to není potřeba. Se napíšu cenovky. Mám i chleba v nouzi ve skladech. Já ani nevíš, kde mám sklad. Jako fakt? Kde jsou cedulky? Já chci cedulky. Oni zrušili cedulky? Ne. Nebo jsem jenom slepej? Jseš slepej. No tak se koukni, tady nic není prostě. Takže nemáš na cedulky. No tak počkej, já potřebuju 6 a mám 5. Aha, já potřebuju ještě jedno dřevo. A steak. Skvělý, jo? Ne. Steak nepotřebuju, mám tak 3 cedulky. Potřebuji steak. Ne, nepotřebuji. Jako na mlácení vesničenu, jako jo, ale to... Takže, kam si ty cenovky budu psát? Tady na zeď někam? Sorry. Neukradl jsem něco? Hej, vrať tam tu rybu! Já si uvidím, že jedna chybí, ty. Takže. Prvně napíšu... Ryby by se měly lovit 10 až 40 vteřin. Takže fakt? Nechyla. Modrá. Zkusím modrá, jestli to tam půjde. Ne, nebudem psát cenovky. Jo, teda. Tak ale já ti budu platit něčím jiným. Proč? Já jsem chtěl udělat afory tak jakože... Ne, já si tam napíšu jedna modrá ryba, 5 něčeho a ty mi pak můžeš dát 5 čehokoliv, jo? Mhm. To je podle mě jako dobrý. Rovná se... rovná se... Ježiš, ten vesničan tady furt je! Dívej! V té studni. My ještě nevylovili. Vesničané. Rovná se... Já ho zabiju. Ne, nikdo... Tady kilíš vesničany dneska. Jo, dobrý! Dobrý! Už vylez? No ještě asi ne, co? Ne. Jedna modrá... Hej, mám prodávat pufferfishky? Budeš si to kupovat? Ne. Tak já zruším. Tak je taky směs, ne? Proč bych měl směs? Zkusí opíct, já nevím, jestli to funguje. Nejde, já jsem to zkoušel. Tak. Tady to takhle zbořím. Což v pohodě. Jak to mám pojmenovat? Bystera. Tak, super. A ještě tady dám cedulu. Už vylezl, dobře. A ještě tady nalepím, nech se švihnu někde cedulí, dejte like. No, tady bude takovej vzkaz. Tady bude taková poutávací zeď, takže hej, já tady postavím nějakou zeď. Jo, na který, a můžem si na ní psát třeba povinnosti. No, na který si budeme psát různý vzkazy a prostě takový to, to je podle mě taky dobrý nápad, ale nebudem to někomu lepit na dům. No, možná bychom mohli. Ne. Ne. A mimochodem za kamerou tady Arzec zboural jeden barák, nevím teda proč. Ale... Jo, já jsem tam... Mohla to být, může to být... Tam je moje dílo... Takže, hej, ale tohle může být studna přání, takže moje přání je... Pokud se vám vyjde... Jsem tady udělal epický vstup do dolu. Tady dole, takhle, tady se bude pokračovat dál a tady se může pokračovat pod zemi. Nevím teda, kam jsem dal tu... Jo, už jsem vlastně do přístavu, jsem dal tu trošku. Vnímáš mě vůbec? Ne, nevnímám momentálně. No, to je v pohodě. No, takže jsem tady napsal, pokud se vám video líbí, dejte like.
Takže pokud se vám lidi... Hele, oni tady rodí, kámo. No a to je tak zabít toho rovnou, koho porodí. Protože my tady fakt máme dost a až vyroste. Kic malej, pojď sem. Ne, já nevím, mě tady opravdu mě přijde, že těch vesničanů je tady fakt přebytek. Teda aspoň můj názor teda, no. Hlavně u tebe v hospodě. No Harry, a proč asi? Protože je to tam hezký. No. Jinak chceš také mě koupit rybu, aby ji získal? Ještě... To by něco došlo, co ti došlo? Krumpáč. Co tady rozbíjíš? Krumpáče. No jo, a co jsi tam těžil? Jsem to. Ty, co to je, kde to seš? V dole, dívej. To jsou doly? Můžeme... Hej, dneska bychom mohli dělat majestátní doly, ale víc bych se věnoval tomu obchodování, protože jsem to slíbil v minulém videu. Tak jako mě zbývají dva... Jako jo, můžeme postavit epický doly, ale... Oh, tam je ještě jedna farma, jsem si toho vůbec nevšiml. Kde? A ty páchani to sklízí. Fakt, ne, jsme v 1.14. Ne, ale to je fakt sklízený. Hej, potřebuji nějaký jídlo, nemáš? Bohužel. Tak já si vykraftím chleba tady. Aha, dívej. Tady. Já to celý zkusím. Když tady jedno nevyrostí. Bušej, nech to, já se chci jen podívat, jak to vypadá. Tak. Dívej, já to celý zkusím. Okay. A dívej. To. Oh no. No, tady jsou každopádně moje doly na stone, jo, takže kdybych potřeboval stone, tak jdi tam, když ten stone, tak půjdem nahoru a... Já nemám krumpáč. Fuck ne. Ale mám. No, já bych asi pomalu šel ale něco hledat k jídlu, protože já jakože asi budu občas, když bude fakt nouze o jídlo a ty zrovna nebudeš prodávat, tak já si budu jíst svoje ryby, protože... Počkej, já teďka budu prodávat už. Protože já mám strašný hlad. Mám dva hunger bary. Hele, já bych teda šel lovit ryby, protože já už mám fakt hlad a možná... Jako, kdybych mi chtěl... U mě se právě oficiálně obchod... Otevírá. Já si založím páčkový systém na open a closet. Closet, nebo jak se to vyslovuje. Open, closet. Já nevím, jak to je. Hele jo. Já tady mám... Lahev? Ke mně plula lahev jako ryba, jako vážně? Je doplní lahev Hunger Bary? Myslím, že ne. Musí ji vypít? Budeme mít nelektvary. Aha, já jsem vypil i pila. Ono to nic neudělá, podle mě. Počkej, já mám pluha v inventáři, super. Takže pak můžeme mít i... Pak můžeme mít i obchody. Teda obchody, ty nelektvary. Já už dám nespěn. Šumaria, ten úchyl tady na mě stojí. Jste zatčen. Tak a má to. No, kde máš obchod? Nemáš obchod? Tady? Máš tady obchod? Ne, tak... Hej, mluvíš se mnou? Jo. Dobrý den, pane, co byste si přál? Já bych si přál... Co tady máte? Nějaké jídlo? Tak si vám tak... Kolik chcete, ale budete mi muset zaplatit. Takže jeden chleba přidává 2,5? Ano. Tady dáme 1, 2... Dám si třeba 4 a pak mi vrát. 4, no, přesně. Jakože aspoň jeden zbyde, jo. 1, 2, 3, 4. A co za to chcete, pane? Jo, tak... já bych po vás chtěl třeba... Hele, mám... Jo, nový krumpáč za 4. Tak jste to opotřebovaný, třeba takhle opotřebovaný? Ne, normální ještě neopotřebovaný. No tak to vám budu muset vycraftit, máte tu crafting? Ano. Dobře, abych nemusel běhat domů, víte. No. Dejte mi ho prosím do čestky? Ne. Pane, co to děláte? Má to v inventáři, idiot. Teda vlastně. Děkuju. Má to v inventáři, a co tam děláte? Milý pane. Co tady dělá to česká, ty? Nic neberu. Nevzal vůbec. Ano, vrať mi ten chleba. A jakej?
Mám z ní stupa frfišku. Ale dělej, vraťme ten chleba. Nemám žádný chleba. No tak si prohlídně pořádně můj inventář. Vidíš tam chleba? Ty ho máš určitě někde schovaný. Jo, schovaný za takovou dobu chvilku. Hej. Ale fakt. Já tam měl 8 chleba a potom jsem tam přidal 3. Ne, měl jsi tam 10. Měl jsem tam 8 a potom měl jsem tam 10 chlebu. Hej, lidi, 11. Tak se podíváš na video a lidi to klidně potvrdí, že jo, lidi? No. Hele. Dobře, hlasujte do komentářů. Kdo má pravdu? Pod video já napíšu komentář a vy pod něj napíšete svůj názor. Pokud na mém komentáři bude víc lajků, než prostě, když do komentáře... Prostě já napíšu komentář, já napíšu... Pod můj komentář napíšete třeba N, věříte Adamajzovi Konějzovi, že to není lhář a podvodník. A pokud dáte like, tak věříte mně, že Adamajz Konějz... Hele, uděláme to takhle, já napíšu do komentáře, neukradl jsem, to jsem nevinný, a ty napíšeš do komentářů, je vinen, zatkněte ho, a jaký komentář bude mít víc souhlasů, tak to je, ale... Radši bych to udělal teda tak, že se nejdřív podíváš na video, co říkáš. Ne? Ne? No to jsi mě urazil teda. Tak mi tady vozu. Vidíš mě vůbec? Možná. Budeš ty výzvuky. Koukej se na mě. Proč? Chci vidět. Nechci. A dám dělej. Tančíš? No. Nechceš si u mě něco koupit? Už jsem si u tebe něco koupil, tak je na čase, aby ty šel ke mně. Tak. Dovíme. Je, ale tamhle pak je ještě nějaká další souš, tam bych to šel někdy ještě prozkoumat. Že jsem tam tak a teď tady zabiju tebe. Hej. Aha, jsem do ní dal jeden nit krumpáč, já jsem ho zabil. No já tady do nich jdu prutem, aby uhly, protože já mám prut v ruce většině a oni mě furt překážej. A ani třeba to nedělám úmyslně, já ti otevřít dveře a prostě on mě tam vběhne. A já mám přednost. Nikdo nic tam láskujou. No tak to je špatný. Tam viděl srdíčko. Ne, to je špatně, to jim zakáž. To jim zakáž. Ty jsi tam láskoval? Ne. Já jsem, hej lidi, a já ještě jsem vám to zapomněl říct, já tady mám dítě s vesničanem. Protože jak si můžete uvšimnout, tak jsem, já vám to pak ukážu. Jo, yes, ryba. Dívaj, oni jsou hnedka vedle tebe tady. Jo, takže jak jsem tady stavil minulé ty schody a jak tady stál ten vesničan a já jsem do něj takhle žduchnul, tak jsem pak od něj odešel a on tam vylez malej kid, můžete se podívat na minulý video, ale je to vážně pravda. A já... Co když tam byl druhý vesničan? Ne, nebyl. Jo, byl, on odcházel. Hej, já se budu podívat tamhle na tu pevninu. Jenom se tam jdu zběžně podívat. Aby... No tady je malý kid, to možná tvoje dítě. Jestli je bílej, tak je můj. Ne, není, on je takovej hnědej. No tak to není můj. Bílej. Hele, tady na poušti... Jo, něco jsem zjistil, nejsou tady koně, jo? Modrá ryba... Tam hoří skeleton, to jako kdyby ty začal... Modrá ryba zdarma, tak vyber se. Začal den. Zdarma. Hej, ne! No dobře. Hej, vrať, ukaž mi inventář. Dobrý. Vidíš, dívej, jo? Tady máš 3 ryby. Já vím. No, tady někdo těžil... Počkat, není to... Joha, vlastně tady jsme se spawnuli. Ale radši bych opečený. Tamhle je kůře, ale to zabíjet nebudu, protože proto bych musel vždycky běhat sem. Nechci tvoji ryby. Já tvoji taky nebudu snít. Teda... A co tu snít? No! Začnu prodávat šukrku. Ne. Dobře, papír. Kamo, papír. Hej, ale já možná začnu prodávat květiny. Kde jsou naše doly? Já jsem se úplně ztratil. Jo, ale tam je ta džuzna velká. Já budu prodávat květiny, nebo... Ty, ale dívej, tady prostě je velká džuzna. Dívej, tady. Já vím, nejsou to ty naše doly. Nejsou. Hej, já budu asi, já asi si ozdobím květinama. Nebo to je nějaký světelný bak? Nevím. Ale jsem jako... Já si květinama ozdobím. Si květinama ozdobím ten... jak se tomu říká, sakra?
obchod. Ne, ale já bych mohl začít i prodávat třeba kaktusy. Hej, jak se vyrábí? Oh, já mám nápad. Já prodávám kaktusy, já jsem je teďka začal těžit. Fakt, ale já si, hej, neuděláme z nich později opevnění kolem vesnice. Můžeme. Mohli bysme, já... Ale jenom na některý místa. Jo, takže... Já jsem ho těžil, ten kaktus a mě zrovna vyrostl. Kde pěstuješ kaktusy? No dál od vesnice. Já jsem tady vzadu někde, ale tady ty určitě nejsi. No, kolik mám kaktusů? Kolik mám já? 12. Já mám 16. Kolik jich tam máš? No, jak tady mám... Já nevím, jestli se vrátím k vesnici. Ale vrátíš. Kamo, je tu láva, super! Já nechci... vím, to jsem ti říkal. Já vím, kde seš úplně přesně. Nechci do ní spadnout. Někde u dřeva, že? Ne. Jo, no. Hele, další žlutý květinky. Já teďka sbírám hodně květinky. A už bych to pomalu ukončoval. Počkej, kolik to má minut? No skoro 21. Ježíš, já jsem si myslel zase, že to má třeba, nevím, 6 minut. Jakže jo, my vždycky si připadáme, nás to tak strašně baví, že se do toho zažereme a pak... Kdo říkal, že mi to baví? Cože? Jo, pravda, řeknu pravdu a dáme... Střih. Dobrý, Arřes už se rozmluvil. Dobře, řeknu vám pravdu. Ne. A dáme s koněcmi jenom podplací a... A já to tady musím dělat za prachy, takže přijímám denně 1000, myslím. No jasně, jen si vymýšlej. Hej, ale tady by to bylo dobrý na dole. Hej, musíš uznat, že tě do toho nenutím, jako občas. Ne, nenutím, jen vždycky... Jo, jasně, zanutím. Já vždycky do tebe učím, ať už jdeme natočit ten díl, protože mě to lidi aspoň vidíte, že mě to... Hele, jeskyně, super. A uhlí to je. Dokonce. Tak Adama to baví určitě, tak to by nenatáčel. Já z toho stejně nic nevydělávám. Já to dělám pro zábavu. Kdybych... O, dívej, tady je takový to... Co? Takový to symetrický. Za prvé jeskyně a za druhé takový... Symetrický. No, symetrický. Jo, takže už bych to ukončoval, takže pokud se vám video líbilo, zapomeňte dát like, odběr tomuto klipu, pokud se vám líbí víc mých videí, odběr, aby vám... Teda zvoneček, aby vám neuniklo žádný moje další video, sdílejte tady svým kamarádům, pokud si myslíte, že by se mohli líbit jim. Tak to sledujte mě na mém Instagramu, pokud se tam jmenuji tam normálně jako na YouTube Aramajs Koňajs, a Řestky se tam jmenuje úplně stejně jako na YouTube, takže taky Aramajs Koňajs. Takže... Hej, jak se kraftí květ... No. Co všechno potřebuješ na květináč? Můžete sledovat i týpka jménem. A co všechno potřebuju na květináč? Co všechno potřebuju na květináč, mě řekni. Jako? Jako. Hej, což jenom potřebuji na květináč? Jen klej. Jenom? Jo. A kolik? Vypečený. To se dá vypíct? No. Co mají tak už dlouhodat co? Počkej, jo, tady jsem. Já myslím, že se ztratil? No, teďka budu ještě, tady máme poničit tady záhonky. Teďka to trošku budu poničit záhonky, jo? Se pak když tak opravíš, protože já znám ty se o ty záhonky strašně moc rád staráš. No já už bych to vážně ukončil, takže pro dnešek si ještě do příštího dílu tady z toho kleje, co jsem týka natěžil. Dáš mi prosím nějaké, já se chci dát ozdobu. No, můžu prodat. Ne, je pod záhonkem. Je tam ještě nějaký? Jo, ale musel bys tam trošku ty záhonky poničit. Takže já už bych to dneska ukončil, za kamerou si vycraftím květináče a pro dnešek už asi čus. Ne, počkej, já to musím asi vypít. Jo, takhle. Vypí. To se kraftí fakt cihel? No. Jo, aha, takhle jsi to myslel. Kde je vůbec pec? Jaká pec? Já mám svůj, já chci svůj pec. Tak si ji vykraftí. Jo, já mám finanční.